kousy, těsná výhra, 2-1. Jak zhodnotíš dnešní zápas? Těžký zápas proti kvalitnímu soupeři. Často bylo nahoru dolů a fyzický hokej, ale se šťastným koncem, no. Hraješ zpátky s klukama, s Ráďou a se Zohym, tak jak tahle spolupráce ti vyhovuje? No, tak kluci jsou super hráči a jako je radost s nima hrát, takže já si to užívám moc. Bylo to dneska hodně těsný, ale měl jste spoustu šancí. Co rozhodlo dneska o tom vítězství? Rozhodl určitě výkon golmana, chytal vynikajícně. Rozhodlo to, že jsme nepouštěli až do tolika šancí. A prostě bojovali jsme, v soubojích jsme byli silní, blokovali jsme střely, takže tak. Já myslím, že je sice teprve začátek sezóny, ale byl to zápas o první místo, tak sledujete takhle tabulku, nebo to vůbec neřešíte? No, tak každý asi samozřejmě ví, kde se zhruba nacházíme, takže jsme rádi, že to takhle šlape a uděláme všechno pro to, aby to takhle šlapalo dál. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.